Patriku, na Liberec se nestačili rozdílem 4 branek, co k tomu zápasu říct? Asi nic, no, celý si to shrnul, takže... Pro nás to byl špatný výkon, tomu odpovídá to výsledkový skóre a my se z toho prostě musíme poučit a začít plnit věci, které rozebíráme, které si dáváme, začít plnit na ledě. V čem vidíš ty největší příčiny toho vašeho nepovedeného dnešního výkonu? Tak zase to bylo oslabení, kterým jsme inkasovali na tušení 2 góly. A potom na 4-4 jsme taky dostali gól, takže naše vylučování, což je naše dosti dlouho trvající téma. Dá se říct, že trochu třeba přišlo uspokojení po tom zápase v Karlových Varech, protože ani ten zápas s Kometou nebyl příliš povedený. No, těžko říct, jestli to je uspokojení, nebo vyhlížení playoff, nebo nevím, ale my se musíme vrátit zpátky k práci a ty následující zápasy, nebo každý následující zápas chce vádět 100% výkon a plnit a ať už to jsou systému věci, nebo nějaký, dejme tomu, individuální úkoly na tom ledě a dělat správný rozhodnutí, které nás povedou k těm výhrám. Dokonce základní části zbývají zápasy, i to, jak se zmiňoval, tak je potřeba právě hlavně kvůli tomu playoff začít teďka makat a vyhrávat už ty základní části v těch posledních dvou zápasech? Jo, tak je to každý den od dne a zápas od zápasu. Jo. My nemůžeme koukat nebo vyhlížet playoff, začátek playoff a říct si, že 17. začneme hrát a budeme jiný tým. Musíme ty výkony předvádět teď začít pracovat a pak se to bude odrážet v těch výkonech následujících. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.